Tak a teď to máš pusince. Co ty na to? Dobrý. Ještě to zkusíme. Tak pojď. Jo? Chceš? No počkej, to je moc velký kus. Tak, hele. Hám, hám. Hám, hám. Hám, hám. No ano. Vypadá, že ti to začalo chutnat. Ano. Tu mrkvu z pusy, Kaťa. No. Ano. Šťup tam s tím. Papej, to, co máš v pusince. To má v pusince nesnědeno. To nejde. Tak to nedávajte. Nedá.